Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 28. ledna 2022 a já vás vítám u zpráv. A jak budou dnešní zprávy vypadat, nejdříve si dáme úvodník, poté přejdeme na aktuality a následně si přečteme nějaký pěkný článek. Co je nového u nás v Kocourkově? Z vyššího principu mravního jsou dodávky zbraní do země, kde probíhá občanská válka, zločinem. Na tomto zločinu se podílí naše vláda, která však podporu války ve svém volebním programu neměla, respektive ani jedna ze stran a straniček současné volební koalice. Vláda, která se řídí notičkami a hlavně typickým řitolezectvím vlastenecky impotentních všehoschopných politiků a osob týjících ze státních peněz, vyskytujících se v různých nadacích či Aspen institutu. Kariéra a snadný život za každou cenu je jejich cíl. Zásluhovost i cyků naší vrchnosti, která mnohdy přichází s křížkem po funuse, budí ve světě úsměšky. Kolik už bylo trapných kauz, účelově vytažených kostlivců ze skříní a nedotažených soudních pří, aby sklidili opovržení veřejnosti, jak říkám, Kocourkov. Podporou banderovců a nacistů na Ukrajině se naše vláda podílí na eskalaci napětí v této oblasti nejen na Donbase, ale i v rámci dalšího celosvětového ohrožení a budí dojem, že Rusku musí být válka za každou cenu vnucena. Paní ministryně Černochová je parodií na skutečného zodpovědného člověka, který nese zodpovědnost za svá rozhodnutí na českém ministerstvu obrany. Ne nadarmo platí běda mužům, kterým vládne žena. V době války, se kterou si zahrává, to platí dvojnásobně. Přes všechna ostouzení ruského prezidenta Vladimíra Putina všichni i naši pokrytečtí politici doufají, že tento velikán současné celosvětové politiky bude zdrženlivý a nenechá se vyprovokovat k novému globálnímu konfliktu. Okolo Ruska v postsovětském prostoru zkouší USA a západní spojenci pomocí pátých kolon svrhnout demokraticky zvolené představitele, kteří nejsou zárukou jejich politických a hospodářských zájmů. Tvářit se jako demokraté usilují o svou kořist, co by hladové záludné hyeny, toužící ukousnout si nová území, jež mají odálit hospodářský krach jejich uměle držených, předimenzovaných západních ekonomik, těžko udržitelných bez nových odbytišť a zdrojů. Těm, kteří tak touží po nové dobyvačné válce, jen malé upozornění. Tentokrát nebude demarkační linie kopírovat demarkační linii z druhé světové války, ale bude ji tvořit až Atlantický oceán. Ale to už vám může být jedno. Konec hlášení z Kocourkova. A máme tady další aktuality. První je z Ruska, je to výrok ministra zahraničí Ruské federace Sergeje Lavrova. Sám americký prezident Joe Biden řekl ruskému prezidentovi Vladimíru Putinovi na summitu v Ženevě, že chce pomoci s implementací minských dohod o Donbasu, včetně autonomního statutu regionu, řekl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. V červnu, když se v Ženevě konala schůzka prezidentů Putina a Bidena, sám prezident Biden z vlastní iniciativy řekl, že chce pomoci při realizaci minských dohod a rozumí potřebě udělit odpovídající autonomní status pro Donbas. Slovo autonomní tam dokonce zaznělo, řekl Lavrov. Podíváme se na zásoby plynu v Evropě. Zásoby plynu v evropských zásobnících klesly na historická minima v lednu 2022. Podle údajů Gas Infrastructure Europe je k 25. lednu množství aktivního plynu v evropských podzemních zásobnících o 26,9%, to je 14,9 miliardy metrů krychlových,
nižší než loni, oznámil Gazprom v prohlášení zveřejněném na oficiálním telegramovém účtu. V další zprávě se podíváme na Ukrajinu. Napětí kolem Ukrajiny neutichá a mediální masáž začíná solidně nabírat na obrátkách. Zdá se, že mainstream už ani nepřipouští mírové vyřešení situace. Otázka kví bono a neb, v čí prospěch se to děje, je na místě. Sputnik se ptal člena Rady pro rozhlasové a televizní vysílání Vadima Petrova. Nemyslím si, že mají Američané nebo Rusové zájem vyvolat vážný vojenský střet na Ukrajině. O to víc mě mrzí, že se USA tváří, že ten zájem mají Rusové, říká Vadim Petrov. USA vyčítám, že kvůli klesající Bidenově popularitě si zajelo hrašit zbraněmi k nám do Evropy. Je to jako když se přijedete hádat ke starým rodičům a snažíte se je zavlézt do svého sporu s jejich sousedkou. To se prostě nedělá. Vláda se chová jako zamindrákovaná snaživá školačka, která se chce před Američany ukázat. Také se naší nové ministryni obrany tady přezdívá válečná Xena. A na další otázku odpověděl, strašit válkou je přes čáru, protože to opravdu lidi stresuje. A ti, kteří jsou nejvíce slyšet, slouží. Buď jsou to kariérní oportunisti, anebo tomu dokonce opravdu věří. V další zprávě se podíváme do Ruska. Ruský prezident Vladimir Putin v telefonickém rozhovoru se svým francouzským protějškem Emmanuelem Macronem uvedl, že odpověď Spojených států amerických a Severoatlantické aliance, tedy NATO, nebere v potaz klíčové body pro Rusko, informovala o tom tisková služba Kremlu. Zároveň byla pozornost soustředěna na skutečnost, že USA a NATO v odpovědi nezohlednili, jak zásadní obavy Ruska, jako je zabránění rozšiřování NATO, odmítnutí rozmístění systému útočných zbraní v blízkosti ruských hranic, stejně jako navrácení vojenského potenciálu a infrastruktury bloku v Evropě, na pozice z roku 1997, kdy byl podepsán zakládající akt Rusko-NATO, uvedli. A v další zprávě se podíváme na našeho politika Rakušana. Musíme ukázat našim spojencům. Rakušan chce poslat vojáky a policisty na Slovensko. Pokud by Slovensko souhlasilo s tím, že by na jeho území byla armáda NATO, nevidím důvod, proč by součástí toho nemohli být naši vojáci, řekl ve vysílání CNN Prima News Vít Rakušan. Musíme ukázat našim spojencům v EU a NATO, že jsme skutečnými partnery, doplnil ministr vnitra s tím, že Česko může poslat i policisty. Co k tomu dodat? O, to je osvícený, ale ne politik. Ještě tady máme vyjádření ministra zahraničí Lavrova. Lavrov řekl, že nikdo kromě Spojených států nemůže přinutit Kyjev, aby dodržoval Minské dohody. Moskva bude spokojena, pokud USA pomohou realizovat Minsk 2, ale zatím tomu nelze věřit. Ruský ministr také okomentoval možnost přiznání Luganské a Doněcké lidové republiky. Podle něj je nutné donutit Kyjev, aby dodržoval Minské dohody. Potom všechno bude v pořádku. A ještě tady máme ministra Lavrova. Lavrov uvedl, že Spojené státy a Západ hystericky rozvíjejí téma údajného ruského ohrožení Ukrajiny. Ruský ministr také okomentoval záměr USA projednat otázku o Rusku v Radě bezpečnosti OSN. Máme o čem mluvit s USA. Jejichž vojska jsou na mnoha místech bez pozvání. Lavrov dodal, že Rusko není nikde bez pozvání hostitelského státu. A dále tady máme ministra Lavrova. Západ vytrhává z ustanovení o nedělitelnosti bezpečnosti OBSE jen to, co potřebuje, řekl ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. V roce 2010 v Astaně, předtím v roce 1999 v Istanbulu, podepsali všichni prezidenti a premiéři zemí OBSE balíček, který obsahoval vzájemně související principy pro zajištění nedělitelnosti bezpečnosti. Západ z tohoto balíčku v uvozovkách vytrhává pouze jedno heslo. Každá země má právo vybrat si své spojence, vybrat si vojenské aliance, tam je to ale stanoveno podmínkou a povinností každé země, pod kterou se západáci podepsali, neposilovat svou bezpečnost na úkor bezpečnosti ostatních, prohlásil Sergej Lavrov.
Článek z Parlamentních listů mluví o dohře Šibenice. Poslanci STAN v nebezpečí vyplynulo, kolují adresy. 28.1.2022 vyšel tento článek na Parlamentních listech. Na demonstracích proti očkování, proti covidovým restrikcím jsou vládní politici, ať už to bylo dříve Andrej Babiš, nebo dnešní premiér Petr Fiala a ministr zdravotnictví Vlastimil Válek, označováni za zrádce národa a je jim vyhrožováno odplatou a občas i pověšením na lucerny. Po sociálních sítích teď koluje varování, že někteří poslanci ze zdravotního výboru musí počítat s návštěvou. Odpůrci očkování a covidových restrikcí získali jejich adresy. Server deníku N upozornil na projevy nenávisti vůči politikům na sociálních sítích. Odpůrci očkování a covidových restrikcí jsou ve vyhrožování politikům velice aktivní. Lidé na sociálních sítích volají po věšení poslanců. Například Martina P. jim vzkázala, že by věšela, až by brečela. Podle Veroniky V. je násilí potřeba na členy vlády. Pak navíc dodala, smrt by pro některé byla jen vysvobození, napsala novinářka deníku N. Zdislava Pokorná. Poslankyně STAN Barbora Urbanová prozradila, že poslanci teď aktuálně řeší důležitý problém. Řešíme už od rána. Naše poslankyně a poslanci ze zdravotního výboru řeší, že na sítích jsou adresy jejich poslaneckých kanceláří a v pondělí se tam asi někteří jedinci chystají na návštěvu, napsala Urbanová. Vyhrožování se však netýká jen politiků. Své o tom vědí prezident České lékařské komory či imunolog Václav Hořejší, k nimž chodí odpůrci očkování domů a pořvávají jim pod okny a otevřeně pokřikují na zmíněné pány a členy jejich rodiny urážky i vyhrůžky. Kubek už kvůli tomu opakovaně vystoupil na veřejnosti a oznámil, že věc předal k řešení policii, protože nedovolí, aby jeho rodině vyhrožovali lidé násilím a jemu samotnému pověšením na lucernu. Na výhrůžky došlo i na demonstraci přímo před sněmovnou, kam si rozlobený dav nedávno přinesl i šibenice. Nechyběly ani napodobeniny střelných zbraní, hračky, kterými někteří demonstranti demonstrativně šermovali na ulici. Tolik celý článek. Co k tomu dodat? Náš spolupracovník Lubomír Ajmut na této demonstraci byl a když tam viděl šibenici, šel za policisty, kteří tam hlídkovali a ptal se jich, komu tato šibenice patří. Odpověď policie byla, že nevědí, že ráno přijelo velké auto a dva muži šibenici vyložili a postavili ji na zem a pak odjeli. K této šibenici se nikdo nehlásil. Nic o tom také nevěděli ani pořadatelé a ani se k této šibenici nějak nevyjádřili, což já považuji za chybu, protože měli tento akt odsoudit. Takže z celého tohoto aktu vyplývá, že šibenice tam mohl dát kdokoliv. A dokonce to, podle mého názoru, ukazuje i na provokaci. S touto provokací by měli samozřejmě pořadatelé počítat, protože druhá strana je zákeřná a lze od ní očekávat cokoliv. Prostě s takovýmito alternativami se musí při pořádání podobných akcí počítat a zjednat pořádek hned na místě. Vážení milí posluchači, a to je všechno z dnešních bleskových zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.